about your experience of the mental resilience of Ukrainians and the support programs you have. Just a moment, please. And I have some words here. If you allow me, I will now switch to Czech. Of course, of course. Úzkosti spojené, úzkosti, které byly spojené s válkou, se samozřejmě dotýkaly i českých dětí. Právě proto, že se setkávali se studenty, s ukrajinskými studenty. Právě proto, že byli